To je prostě naše poslání. Pojdem spolu do světa, pojď. Tady nepřežiješ, pojď. Pojď, zdrháme, zdrhej. Pojď, jdem pryč. Tu přežijem spolu, my to přežijem spolu. Milí diváci, vítejte u dalšího Minecraftového videa, kurňa. Fix. A dneska tu budeme mít velmi speciální data a půjde o to, že budeme mít 50% šanci na vybuchování čanku. Vždycky, když půjdeme do nového čanku, tak prostě buď to začne bouchat od spoda nahoru, anebo prostě budeme v klidu, budeme si stavit baráček v klidečku, pak budeme chodit různě jako po mapičce, to už rovnou vyzkoušíme. Samozřejmě musím tady vysvihnout typečka, který tady tento datapack udělal, a to je Avikax, jo, Avikax. Samozřejmě lidi, tyhle série musíš podpořit pořádným palcem nahoru a sdílej to svýmu kámošovi nebo kamarádce, který baví Minecraft, takže samozřejmě sdílej a napiš nějaký kurňa komentář, jo, co si o tomhle myslíš, o tomhle datapeku. Tak pojďme na to, máme to tady nachystané, kurňa už se nám to tady načítá, jo. Konečně můžu začít mluvit, přátelé, sotva jsem se připojil a myslím, že mě úplně odeba. Co to kurňa je? Co to... toto nám pěkně začíná, přátelé, toto nám... toto nám hezky začalo. A jelikož jsme teďka takhle začali aktivně hrát Minecraft, jo, tak od Barunky, od své přítelkyně, jsem dostal nový skin. Co na něj říkáte, kurňa, musíte ho pokomentovat v komentáři. Toto je můj nový skin oficiální v Minecraftu, jo. Přátelé, zkusme si udělat takovou typovací soutěž, jo, kdo to bude mít první najít. Na Instagramu mám fotku, kde jsem tady v tomhle oblečení. A kdo mě první označí, jo, zavináč pisky s třema s, kdo mě první označí, tak ho hodím na příběh a bude to výherce, bude to takový Sherlock Holmes, kurňa. Klasicky začneme, hezky uděláme si nějaký ty nástroje, že jo, klasicky. Tak a jdeme pomaličku na výpravu, kurňa. Jsme v novým, ne, čanku, ne, No to mi valej oči. To je díra až bůhví kam, kurňa. Ne, no, pryč, počkej, to je pode mnou. To je úplně adrenalin, kurňa, to je úplně adrenalin, co se to děje s tím Minecraftem, najednou to začne vybuchovat. A já vlastně nemusím ani těžit, já jsem si ty nástroje ani... Já se zabiju sám. Počkej, já potřebuju najít vodu. Ale my to zvládneme i s takovýma HPčkama. Dívej, doskočíme tam. Jo, tak to bylo vofous, to bylo kurňa vofous. Dívej, tady si pozbíráme nějaké věcičky, pohodička, že jo, pohoda. Tak, a nemusíme těžit, máme normálně všechno free, takový zdarma, že jo. Tak, akorát kurňa, nevím jak se odsuť, no zkusíme se s tou vodou nějak vyhrabat nahoru. Zkusíme. Tady je creeper, no. Ohoho! To je pohoda, to je úplně jedno, že tady vybuchuje creeper, no tady vybuchuje celý svět teďka a je to pode mnou. Je to pode mnou, nebo kde to je? Tak teď si tě podám, pojď sem, dívej. Takhle a padej, čus. To je tady! Lidi, já u tohohle datapeku nemám slov, to je úplně adrenalin, úplně se bojíte, kde to zrovna zasáhne a... Hele, creepře, pojď za mnou, pojď, dívej, no ty taky, no pojďte za mnou, ukážu vám takový krásný místečko, pojďte za mnou, takhle, ano. Takhle, dívej, tak a pojď za mnou, no pojď sem, pojď za mnou, no jasný, pojď, ještě kousek. Tak tomuto říkám instantní karma, Tak zkusíme někam vyrazit, jestli to vůbec tady tudy někde půjde.
No vlastně každým načetlým čankem to začne od spodu lítat. Normálně kurňa bomby. Bomby. Tady to je. Tady to někde vybuchlo. Mně se vždycky líbí ta díra, co se pod ní asi tak skrývá. Ukaž? Ale chtělo by to... Hej, uděláme si nástup. A jsme... Tady to je pode mnou, již! No nemám slov, pejsku, co ty na to říkáš tady na tom, co se děje tady teďka s náma, co si o to myslíš, kurňa? Haf, já mám taky jaký hafání slov. Hej, tam je vesnice, kámo, jdem do vesnice, jestli to teda přežijem. Rychle, zdrháme. A už to tady lítá. No chudák strom, hej, tady to je. Podáme, rychle, zdrháme. To je pode mnou. Ne, vesničku ne. Vesnici ne. Ne. No zkusíme tam se podívat, jak to vlastně tam dopadlo. Ne. Ne, prosím. Ne. OK, pohoda lustr. A už je to zase tady pod náma, zdrháme, kurňa, prasátko, zdrhej, tady jsou bomby, tady to všude. Odkud tentokrát? Dívej, ten baráček docela dopadl a myslím, že já dopadnu teďka taky. Kamo, zdrhej, říkám ti, zdrhej, kamo. No nemám slov. Pojďme se podívat, jak to tady, to jsou jak TNTčka, když dáš na sebe TNTčka nahoru, tak ono by to mělo mít stejný efekt, dívej, jak ta vesnice dopadla. Dívej se, jak ta vesnice dopadla. Ty vole, chudáci vesničani. Dívej, ty to tady mají krásně, ty mají takovou pohodičku, dívej. Prostě klasický den. Jo, prostě čumění do blba. Prostě čumí. A najednou bomby. Kamo, zdrhej ti říkám. Tak. Tomu to říkám adrenalin, borci. Výborně. Nezdán, pusím. No, já bych ti doporučoval, bracho, slyšíš mě? Bracho, potřebuji ti něco říct, chápeš? Ano, ty, přesně ty. Zdrhej odsud, ti říkám. Uteč. Hej, myslíte, že přežil ten vesničan? Ne, tady... Já se jdu schovat do baráku. Hej, on přežil, kámo, ty jsi přežil. No nastar. Hej, budeme tady spolu bydlet, jo? Dívej, tady jsou dvě židličky. Tahle pro tebe. Už mě pakuje ven. On prostě odešel, on se nasral. Tak co budem dělat? Já nebudu s tebou skákat na posteli. Co? Hej, chápeš? On tady prostě přežil sám. To je prostě naše poslání. Pojdem spolu do světa, pojď. Tady nepřežiješ, pojď. Pojď, zdrháme, zdrhej. Pojď, jdem pryč. My to přežijem spolu. Tak to je hodně zmasakrovaná vesnice. Prosím, že ho přežil? Kamo, že ho přežil? Hej, on to nepřežil. Kravičky, zdrhejte! Krávo, zdrhej! Ty vole! Oh shit!
Oh shit, je to všude kolem nás. Zdrhám, zdrhám. To jsou bomby. Zůstaneme tady na pláži, tady se nemůže nic stát. Tak to... Myslím, že jsem to vyhrál, celou tu challenge. Ticho, ticho Siri. Přátelé, já doufám, že se vám tenhle datapack líbil, mně se to upřímně líbilo, bylo to takové akční, dneska jako je adrenalin, kůrňa. A uvidíme se příště, takže určitě mě sleduj na Instagramu, označ mě, kde v tomto outfitu jsem vyfocený. A první Sherlock Holmes bude mít sdílení na Instagramu, jo, na Instastories. Se mějte a čau, Gobelu.